Takže čau. Vítám vás v dalšího denního vlogu. Možná mě teďka uvidíte rozmazaně, protože za mnou je slunce. Tak to bude asi lepší, ne? No, jenže mi tak. No, takže co jsem chtěla vám říct? Já chci říct, že se budu stěhovat. Takže už nebudu bydlet tam, kde bydlím. Budu bydlet v Praze. Se teda stěhuji do Prahy a potom vám natočím byt tour, což znamená překladu do češtiny, ukázka kdyby bytu celého. Je to tam fakt obří než tady. Tam jsou prostě vysoký stropy a tak. Takže tohle bych chtěl vám říct a tak doufám, že se uvidíme u dalšího vlogu. Tak čau.